Jo, Kde je jenom ten není chlapec? modrý. Tady možná leží. Kerry, čekám na tebe. A Bravo taky přítomný. Ožralý ten taky stanec. Že se malo započít, že? Jeďte k tomu pravýmu objektu. Má RPGčku na konci. Vidím, má to tam vizuálně něco jiného? Jo, musíme je čekovat, pozaraždějí skrýš zbraněma. Ten předposlední granátomat. Ještě pak dál na jeho západ. Bravo. Těch dalších objektů. Na mapě zaznačeno 4 info. Mrkněte, okay. Mám mě Bravo 2. První, co vyšel, taky podměs. Takhle uctívají svého boha. Lidské jednotky byly poslány do Alio Abadu. To je takový rituál, si prostě lehneš, než vlezeš dovnitř. Tak, poklonit se Aláhovi. Když to tadyhle stáhle na 220 nějak nepozorovaně na ten shooter. Pak ještě kousek dál k tomu dalšímu shootu, jestli tam bude lepší pozice a když tak je pak se střelíme na dálku. Dobrý, tak asi tady my to asi bereme po pravém křídle, ne? Teda. Jo, vem to jak chceš. Můžeš to vzít klidně v pravém křídle, no. Dobrý, Alfa, vyrážíme za mnou. Pravo? Připravte se, půjdem. Tak jo, Vlado, ne za nima. Rozumím, dám jim odstup. Konec, jdem, jo? Ne, jo. Ale pomalu jo, jsou tam ty kontakty. Okej, Alfa 2 se bude pohybovat po naší levici, konec. Rozumím, Alfa 2 bude po vaší levé příjem. Jistě, Fano, znám tě, není tady ani jedno IDčko, vole. To tam nedává. Správní Royal Marines, vole, britská armáda, vole, má družstva pojmenovaný Charlie a Delta, takže, vole, Alfa je Charlie a Bravo je Delta. Takže Delta, co potřebuješ, over? Co to zase vymýšlí? Alfa je Delta, rozumí, jsme kempnutí na těch šutrech. A Taliban, Taliban! Pičo, za královnu, pane, za královnu! Dobrý, postaví se o to, střílejte do libosti, Delta, konec. Vlada, nech si nestělají utřít puškou let. Alfa 1 na... Charlie, vy máte čistou cestu, jo? Prej jsme Charlie, jo? Jo, no, jsem to slyšel, ale... Tak teda Charlie, jo? Velitel už je tak Alfa jsme Charlie. Je to akvičko, hotovo. A Bravo je Delta. No, ale jinak u toho objektu nikdo není, takže byste mohli pomalu postupovat, přepínám. A medic se? Jdeme, jdeme zprava. Postupujeme na ten objekt. Tak jo, jdeme. Jako družstvo celý Charlie, nebo jako Charlie Delta postaru? Celý... Prostě družstvo Alfa je Charlie. Prodou tu mezi Joe. Takhle, aha. Rozumím. Já Delta. Cicen... Od té pozice to okay. Potom natáhní na 200 až 220, tak je ten objekt před váma, jo? Na tom jeho západě, tak ten, na ten se dostane zajistí, přepínám. Rozumím, provádíme zajištění objektu na 220. Když tak, vy to dostáhnu do strany, před náma. Pokud možno clean. Ječku pro Charlie. Jdeme na ten objekt, jo? Pořád nemám vizuál na žádný kontakt, vypadá to, že to máte čistý, takže můžete dál pokračovat tím směrem až na ten objekt. Vlada, neběžte zleva a do objektu, my půjdeme zprava. Charlie, rozumí, Ječku, zajišťujeme objekt, konec. Tak jo, šumě dám. Taliban se v zástavbě. Ječku, je Delta 2, tvoje pozice, Ječku. Šumě, pojď. Ano, pane. HQ je hele, tady se dá od původní pozice, jak jsme vycházeli, to znamená od tebe na severovýchod na kopci, pořád u toho šutu původního, přepínám.
MCM. Charlie 2 bílá, černá vchází do zástavby ze severu. Příjem. Čistý, pane. OK, do dvora, opatrně. A napravo. Střecha čistý. Rozumím, pokud je celý objekt zajištěn, potkáme se na nádvoří, příjem. Charlie 2 na Charlie 1, objekt zajištěn, příjem. Rozumím, Charlie 2, tak vylezte ven, se seřadíš konec. Rozumím. Tak jo, ven a Charlie, doprava. Charlie, jajíčku, zpráva. Jo, ne. Jajíčku, slyší, go ahead, Charlie. Objekt zajištěný bez kontaktu hledáme a na dalším objektu na jihozápadě vidíme poschovávaný nepřátelé. Měl by být někde po pravé straně. Rozumím, zatím si observujte pozici, čekáme na deltu, která se dostane na ten objekt a od tam, jestli na to bude vizuál, případně na dalších šutrech udělat tu base of fire, pokryje váš postup, přepínám. Já tam se už vidím. Tak jo, podržíme to tady, směr západ. Západ až jeho západ. OK, Charlie, počkáme, až Alta zajistí ten svůj objekt a pak pokračujeme dál. Rozumím, příjem. Jajíčku, čekáme na povel, aby jsme mohli vyrazit konec. Charlie, rozumí, čekám na deltu, až se dostane na určený bod, aby mohla využít ty očka a potvrdit, že je schopná vás poklit, přepínám. Jajíčku, já delta, zhruba za minutu a půl budeme ready na 101 pokryvat. Jajíčku, rozumí, konec. Naši jen 110.
Jo, koukám tam. Výbušinu. Právě že od nás asi nikdo. Já pane, čtyřka, Charlie 2-4. Že mě to nepřekvapuje. Mám jednu sečlu, jako ATčko. Velkou. Ukaž. Jo, velkou. M183, no velkou. Dobrý, dobrý. Ješku, Charlie, message over. Charlie, příjemnýčku. Charlie, pokračuj dle původního plánu, vem to trošku se tady vpravá. Tady vždycky modu zapíná to. Můžu si přepínat mezi jakem a baterkou, ale když zmáčku L-ku, tak mě to nesvítí. Delty, ale ta bude do 2 minut na místě. Ve tvým objektu zatím spatřený pouze dva kontakty, pěšáci a pravou plitku jsem a tam příjem. S IRKem, ne. To Charlie, rozumí, vyráží. Ten mod anglicky. Jdeme Charlie, podržíme podobnou formaci jako doteď jste na levý straně. Rozumím. No to je jedno, to stejně neuvidíš, víš co. Tak je ovládané. A máme to trochu víc zprava na západ. Držíme se na levo od nich, jdeme. Formace clean. HQ a Delta, máme kontakty ve směru 250, zatím vzdálenost neznáma. Udoví na 11. Jasný. Páty čistí. To se zase kdo uklik. Tak to zasekni na tom Charlie, horizontu. Směr 200, půjdeme. 200. Počkáme na ostatní. Charlie 1 se nevykecává a jde se seřadit na pravou ode mě. Tak jo, pokud možno rojnici. Jo. Dobrý, pomalu na 200. Pomalu 200. Pomalu 200. Nebo rychlou chůzi, no. Charlie 2, ten objekt napravo, my jdem dál. Sorry, nalevo. Rozumím. Zadané objekt nalevo, jdeme. Úplně nalevo, nebo ten se nalevo, co je od tebe? 130. Běžte ty, ten barák a pak se vraťte. Charlie, Charlie, tady HQ, už se dostáváte na ty budovy. Dávejte si potom pozor na 220, na vaší jižní straně. Za těma plotama už jsou kontakty, přepínám. A vidím kontakty, skupina. 1-3-0. Vzdálenost 4-5-0. Vidíš? Ano pane, RPGčko. Dobrý. Fire team, milice. Charlie 2 na 1. Máme tu kontakty 4 členů hlídku, směr 1-3-0, vzdálenost 4-6-0. Na ty vzdálené kontakty, které nevidíme v těch budovách, pokud by chtěli přiběhnout na tu Charlie, tak ať je postřelíš, přepínám. To čistý, jo? Jo, dobré.
kontakty byly? Tím je. Dobrý. A i na 200, jo? Dobrý. Uděláme to tak, že vy tady... tady zůstanete a pokryjete nám tady ten... tady tu oblast a my půjdeme se švým do tady té zástavby. Tak jo, švým jdeme. Tady ta nástavba? Jihozápad? Tady ta na jihu, no, jihozápad. Okay, jenom koukám, jestli na mapě nejsou nějak dveře, nebo díra. Jo, tam je díra. Hele, napravo, napravo je díra. Charlie 2, Budovice jsou čistý, zaznač zelenou tečkou. Vlada měla proveď, tak tu Budovice jsme prošli, tak zaznač, příjem. Jo, tak, dobrý. Ochrana friendly. A ten pravý barák. Charlie na Ičku, jedna ztráta, konec. Ičku slyší, konec. Dobrý, šime. Dobrý, dobrý. Zpátky do dvora. Jasný, zaznač čistou. Jo, už to je dobrý. OK. Pacha na týpky propadly podlahou. Aha. Jec, si mapu? Jo. Já jsem, tady mám ještě dva lidi tady na tým. My to krvím. Jo, ať tě pak zavolej a teďka to prohodíme. Projdete tyhle tři budovy. Jo, no, na pravou dve cesty. No, my vememe tu druhou stranu. Dobrý. Te zavolej a pak řekni. Jasně. Vladané, přijdi do dvora. Západní tečka na mapě. Příjem. Rozumím, na cestě. Jo, Šimé, slyšel jsi. Charlie pozor, Charlie pozor, 340 ta hlídka, co chodila, se otočila a směrem jakoby k vám, jo, tak mějte se na pozoru a zabezpečte si to, kryjte si hlavně 240, over. Hello. Dobrý. Koukni do mapy. Mapa. A půjdem čistit, no, podle mapy levou stranu silnice, tady ty baráky, jo. Ok. Takže půjdem barák po baráku. Na západ, jo. Když tak tady vyndí zase starýma a jasně, dole, dole. Charlie 2 pro 1, jsme připraveni a vyrážíme týden. Tak vyražte a nezapomeňte, že hledáme ty nálože a zbraně, tak hledejte bedny a tak. Rozumím, hledáme bedny, z mnou si přijel. Ječky pro Charlie, pokud máte možnost, můžete se podívat, ty vole, směr, jde auto, na jich, směr na jich, ale přijíždí se mi nečím, který bude Charlie, podat, všichni jo, z jeho západu jede U a s kulometrem, příjem. Pro všechny z jeho západu se blíží U a s kulometrem, příjem. Víme, děkujem. Nevím, teď asi za barákama zajel, jsem ho viděl jen tak, že projel takhle. Nějak 220, nějak to měl. Jel jak kdyby doleva, takže... a to je někde za tou zástavbou, to zástavbou vidím. Tady má to na špagát? Jo. Počkej, ale kde je vchod? Ale vchod je z levé strany. Jede tam k vám. A nebo... Počkej, kde jsem už? A nebo počkejte, počkejte, jede sem jeep. Rozumím. Víme do krytu. Ještě pro obě družstva, jeep nějak eliminovaný, zpráva pro Charlie, break. Další pozice na 220, ještě sporec, kontakty.
zatím ve větší vzdálenosti od vás neví, co mají dělat, takže když budete na tom rohu, tak se nenápadně vás, ale či se nemáte teďka polevnou podporu, přepínám. Dobře, dobře. Jdou z jihu. A jako to spíš ten západ. Jasně. Ale vladánku, půjdete. Dotane se rychle do kupy a jestli můžeš koukoliv poslat sem za nás. Půjdete do toho, kde to je zastavby, kde je asi jediný z východu. Delta, tady Charlie, zkontrolujte si, že nestřílíte po nás, konec. Ale jestli zkusíme, jestli se nedá udělat díra. Není to nepůjde. Tak nic, jediný ty dveře. Možná Charlie, jestli máš nějaký smog u sebe jiný než bílej, tak si to tam vyhoď na těch pozicích, kde jste, ať je to rapidně vidět, kde se přesně nacházíte, konec. Jo, můžete. Všimneme? Charlie, rozumí fialový no? Smog, jsou friend, pojď. Konec. Rozumím, přesun za velitele. Tak, ne, tak aby jsme je pokryli, jo. Pokryjeme ten jich a jího západ. Jižní stranu pokryt bílou. Ječky pro deltu, přátelské jednotky na fialovým smoku, cokoliv co je na fialovým, tak nestřílet, nepřátelé jsou na jihozápad od fialového, konec. Já tam jsou naši. Potom příjem delta, over. Tady Delta 2, prozbytek od fialového smouku na jich, kluci, se vám plaží RPGčko, bacha na to 50 metrů, ale. Delta 2 opakuje klukům na fialovým smouku. Profo z jeho západu se běží, zaberte tam pozice. Na jižně od něho se vám plaží RPGčko, ale. Ty vole, přesunem se tím. Vledané, zabezpečit od vás jeho západ, se běží na příklad, že připravíte fial. Jdeme tam. Jdeš ten západ. Jo, za váma. Jo. Jdeme doleva, pojď. Doleva, rozumím. Bacha na levou zastavu, ať to nedostaneš dozadu. Právě tam je skoč, tam je silný. Kryju ti 12, v pohodě. Tak počkej, hodíme tam granát. Je tam. To je ono. Americká škola. Dobrý, čistím. Charlie 2, já jsem toho zraněnej, tak se léčím, tak zatím podržte tu svoji zástavu, konec. Ujat si z toho poupa. Ječku, prodel tu zprávu. Postřelit na 400 metrů, vole. Afgánský no, povstal rozumím, se stalý. Rozumím, oblast, zástava zajištěna, kryjeme, jihozápad příjem. Zkusit to pokryt jihozápad, jo, jestli to jde z toho balkonu, ale opatrně. Ale to nebo střech. Hlavně. Jo, to jak jste na tom vstupuje schopní, potřebujete se pohlí, přepínám. HQ a Delta do minuty se hýbem, dej souřadnici kam na chce. Bacha! Jsi tak v pole měli? Hele, na druhou stovce 50 metrů od nás. Jo, 50 je blíž než 100. Na 140. Dole. Tyhle, střelíš do zdi. Jak to, kontakt 2-4-0. Já vím, ale se to odráží od zdi, co ty střelíš. Teď dobře. HQ a Delta. Dole, pane. Dobrej, sakra, Marině. Dole, RPGčko. 300 metrů, 2-4-0, dole, olej. Jo, Marině, ale vždycky k maskáci. Západ na cestu, jsou tam ty zítky, tak abyste měli vizuál na jihozápad. Přepínám. Jak to vypadá, ještě něco nebo čistý? V podstatě ta křižovatka na 0, 2, 5, 0. Pak jsem udělal kontakty, ale to je tam strašně daleko od... Rozumím, vidím, jsme na cestě. ...ve vesnici. Charlie, tady ječku zprava, jak jste na tom stav, přepínám. Tady Charlie, stále stejný počet v 7 lidech, měli jsme tu nějaký těžší kontakt v budově, ale můžeme pokračovat dál.
Ječku rozumí, Ječku rozumí, break. Obě družstva B advice, na pozici Charlie se právě z jeho východu přesouvá pěší hlídka zhruba 5 až 7 dech a jsou docela hodně rozběhnutí, vypadá to, že budou vidět. Jo. Napálí Charlie z jeho východu, opakuju, 500 metrů, přepínám. Jestli je to přiměřená vzdálenost nebo tak, jako už bych... Charlie 2, já jsem doma ty zaznačil toho týpka, co je ve okně v tom dalším obě. Tak jak půjdeš toho kopečka, tak je budeš mít na 210, jo, 210, jak je ta zástavba. Na mapě je červená voják, že tam by měl být někde schovaný v okně. Charlie, jo, z té strany přepínám. Z našeho směru nějakýho západ. Ečku a Delta, rozumím, ze křižovatky je úhel na 240 na nepřátelé. Ale nevím, měl by to někde být. Jo, tam je nějaká zástavba. Ale nic to nevidím, to je jedno. Držíme pozice dál. Ečku a Delta. Ečku přijem. Já mám takový tušení, že z těch křižovatky na těch 200 se vůbec ne to, můžou to vytáhnout na objekty těm. Trochu sundáme ty v tom konopí a pak budeme pokračovat. Jasně. Souřadnice 025 035 příjem. Přijeme, jak to vypadá. Dole, ten party dole, pokrpil ty objekty, do které mají na 11. hodině, tak vlastně hnedka potkají ty kontakty. Ať se stáhnou doprava, po té cestě 50 metrů jsou šutry, tam budou mě pěkný vizuál, jak na ty kontakty, tak na podporu Charlie, přepínám. A ještě je tam jeden, před bílým kouřem, rozumím. Na jižní straně. Tohle tam leží kulomet, akorát vidět zbraní skrz toho. Na 2, 2, 1. Vzdálenost 3, 8, 0. Jinak ono, ten v okně, jak si mi o něm říkal, tak vidím, leží, akorát zbraň má, ale leží, příjem. U bílého kouře další nepřátelské jednotky, u bílého kouře 180 nepřátelské jednotky. Můžeš střílet. Přece bych chtěl ty vole tam do toho, mu dát do okna, ale to je 385 dále. To ty vole nevím, jestli dám. Ty vole, hoď tam po dvě, spíš a zabij všechny tři do piče. To já nevím, když to vlastně do dveří nevlezou. Taky přebím, reloading, chceš, reloading. Tak počkej, jestli něco chceš, tak jdeš na balkon. 1-8-0, 4 členy Fireteam. Dálka profo, to bude tak 5-6 metrů, že? A ten druhý compound, a ju. Jo, to bude daleko. Sice tam choděj, ale to je... Ečku, je 580 metrů. Ečku, přijem. Nacházíme se blízko Charlie ve městě. Charlie má připravit přesunu.
můžeme připravit přesunu. Charlie tady Ječku, zpráva. Zpravdu do dveře. Dobrý. Charlie napřímo Ječku. Tady v tom objektu, jak jste, zajistili jste to celý, prošli jste to, víme o tom, jestli tady jsou nějaký ty věci, co máme zničit nebo ne, přepínám. Charlie 2 zaznačuje všechny zkontrolované budovy zelenou tečkou, zahlásíme, když něco najdeme, konec. Jakým směrem se budeme přesouvat? Ječku, rozumí, konec. Asi na podle mapy jihozápad, toho. Ale uvidíme. Charlie 2 připraven na přesunu, přijel. Charlie 2 přesun na nás, anebo dál směr jihozápad. Rozumím. Mám tu, je tam ještě ten nepřítel v tom okně, příjem? Potvrzuju, furt mi tam kouká kve. Máme tady RPG, bylo by možné ho strefit s RPGčkem, příjem? Já ho zkusím sundat věcem. Rozumím. Budeme se přesouvat jeho západ. Na tu další zástavbu. Můžeme mít? Takže může mít. No. Pojďme hlavně do krytu, jsme pod nástřelem zleva. Čabán. Pečo, tady někde střílí zleva, počkej. Vydej chata, pokračuj teda. Rozumím. Borec je podle všeho furt aktivní, ale myslím si, že nebude hrozbou. Jo, v tým okně na 12. přímo by měl ležet RPK, ale až půjdem v baráku, tak a víš, že tam je. Tak jo, jdeme. Jdeme. Něco? Charlie zprávou. Já slyším jeep nějaký. Taky. Motor. Tady by možná měl jeden vrčet, ale nevím jestli to. Jako ten, co jsme sundali. Tak si do ní zapojím. Charlie na příjmu, konec. Kam jste utekli, přepínám. Ale bude asi lepší Charlie na, se přesouvá nebo, na ten, když podle mapy tam jsou dva baráky, než tady toto chtěl přebíhat. To je další trasa. Roger, západní oblast. Já tam ty dva, no, ale tady prostě ulici. Na 140 něco. Tady je na dvojku, myslím, že ten týpek už je vyřešený, nevím, jestli přežil pátý střechy. Rozumím. Jo, u té zdi tam vzadu tam běhali minimálně dva, ale nevím, jestli tam ještě jsou. Jsou tam, ale tam teďka zmizeli. Co mám jít dovnitř? Zkuste přeběhnout na levou stranu té cesty. Ale opatrně. Jsem střílej z dálky. Charlie 2 vyčistit, je to tam. Pěča, dostal jsem to. Tak zpátky, rychle za zeď.
Rozumím, momentálně nemůžem, palba z dálky z jeho východu přijem. Co to tam je za hnus? Ečku já Delta. Nevím, nějakej... Zakempenej, s nějakým SKSkem. Přesuň se k těm svým klukům na 120, kam jsi poslal na ten kvota 63. Potom až to bude mít zajištěný, tak to zaznač doma, píš všechny podoví, jestli jsou čistý nebo ne. A jakmile to bude, tak se můžete přesouvat potom na jich. Jestli jsi zraněnej, tak si tam 63, máte tam marker na budovách Delta New VP, přepínám. Tady jedni chodí, ale to je strašně daleko. HQ a Delta, rozumím čistě, jasně přesouvám se, to bude zajišťovat. Větší obvaz. S tohleto tabulkou jsem se ještě nesetkal. To je advance, šup. Jo, ale nikdy nebyla taková tabulka. No, už to, už tě to nekrvácí, teď už možná morfín, jestli blikáš. Jo, tak mi nejmoc. Jo. A kontakty na 110. Na horizontu, na kopci. Jo, to zase, to není to asi daleko pro nás. Jo, tak, jsou, jo, ne, já jsem to viděl. Dobře, já jsem tuto tabulku nepopakal. Dobrý, dávám morfín, vydrž. Tak jo, přes cestu nepůjdem, to musel našit druzy. Šup, máš ho tam, dobrý, ready. Co tam běhají ty vole? Běhali na jihu, ale trochu dál to bylo, takže to nic, to je za zastavou. Tak jo, tam ty baráky na 200. Po levé straně naši. Jo, vidím. A tento barák v ní jsme nebyli? Tento barák vyčistíme, švíme, dejme tady ten barák. Jo, běž, já tady pokryju. Tady ten za mnou. Počkej, tady ten za náma. Za mnou, no. Jo, sorry, rozumím. Dobrý, dobrý. A bacha, jo. Pečo, no, taky jdou po mně. Rozumím, čistý. Tak se hlavně kryjte a zkuste ho najít. Z toho východu přijem. Jeden a přeště je asi nic nepůjde, to bychom viděli z dálky. Myslím, že to bylo. Dobrý. A z toho východu telefon někde po nás. Jo, tam ve vesnici, tam je Ural. A tam šli přes kluci z druhého družstva, nebo od nás, Charlie. No tam z té vesnice, tam je Ural a... Ale měl by být asi dole, takže jdeme zpátky a jdeme za Vladanem na jich. Ale umřel nám šéf, dáváme se k vám. OK, pročistěte ty baráky až na konec, jak kdyby na ten jich, tam se potkáme v tom dvoře. OK. Tady Charlie 2 pro HQ, Charlie 1 dole, přibírám velení, příjem. HQ rozumí, konec. Tak jo, jsem tady, dobrý. Byl jsi v tom baráku, šme? Jo, tam byli naši. Tam je bílá. Tak jo, půjdeme tady do tohoto dvora. A půjdeme tady tou hlavní bránou. Běžte, já tady udělám tečku. Když ta granáty ho máte, tak můžete hodit. Sám nevidím. Tak jo. Jsou jenom dva. Pojdem. Já jdu doleva. Jasný. Šlíme doprava. On jsou ten pravý barák. Jsou bedny z munici. Čistý. Jo. A eliminovat, našli jsme první objekt. Ten barák patrovej, jak byl v okně, tak koukněte se tam, jestli tam ještě není. Bacha na to. Charlie Krojčku. Na pozici 02-003-3 jsme našli nepřátelské bedny z munici přijem. Ečko, rozumí, postarit se o to, přepínám. Rozumím. Mám povolení, pane, použít? Chceš tisku? Určitě to tam zatím dej. Rozumím. A máš odpalovač? Vydrž, kontrolu. Kde je Vladan? Vevnitř. Ečku a Delta. Ečku, slyšíš Delta posílí? Jojo, M152 driving. Tak to tam polož a nachystej. Aktuálně celá Delta se nachází v budově na souřadnici 025. Celá Charlie, přijďte do dvora. Příjem. Alfa, Vladan dole asi. 025, 034, Roger.
a no, budem se vysouvat na tu Delta New VP. Dobrý, taky. Vím, tam opatrně, tam budete předsunutí bez podpory Charlie, takže oči na šťupkách, zajistěte maximálně Delta VP. Dál nechoďte, přepínat. Zásobníky do ruských zbraní. Ráky. Rozumím, tím pádem tam pošlu jenom jeden fireteam. Ještě něco špatně, potřebuju help. V baráku je i to. Co máte v baráku? A v baráku je i padlej Vladan. Jakože padlej, jakože hodně. Já nevím, chtěl jsem to zjistit a dostal jsem jí. Třeba. Takže je tam nepřijde. Tak jo, koukněte na to. Je dva. Vybušnina. A šlíme tady zelenou, s kontrolou Konana. A je tam Vlada někde, jo, nevíme, jestli je mrtvý. Tady, tady se není. Musí jít zvenku. Vlada není mrtvý. Jo, je úplně mrtvý. Úplně? To je blbý. Jo. Ječi. Jsme přišli o Vladana. Jo, rompe. Ečko je pod podlahou. Jo, nechoďte tam, to je asi možná bugli nebo tak. Mně přišlo, že jsem mi dostal fakt z metru. A nikdo tam nebyl. Jinak je to tady zajištěný. Čerby asi umřou. Zajištěný, výbuštěna připravená, pane. Jo, nechoďte tam, pojďte zpátky ven. Ale Čerby, jo, to dostalo. Co? Asi. Počkej, čeknu optiku. No tak to tyhle to tam nechal. Animace vypadá, že by ještě mohl žít. No, půjde tam třetí a zařve třetí. Nechoď tam. Ne, vypadá mrtvě. Ty vole, jeden barák a dva mrtví. Jenom kvůli tam máš bubu. Ajíčko pod zemí. A nebo ty vole ajíčko pod zemí. Co ty? A to furt to můžu vylečit, tak můžeme někdo. Jo, ta Uru se postará o tebe. Ty vole, jsme ve čtyřech, takže Charlie jeden tým. Kolik vás je, Charlie? Čtyři. Čtyři? Čtyři. Já nevím v tom baráku, jestli to je nějaký bug nebo nepřítel pod zemí, tam zřvali dva. Nechoďte tam, protože viděl, tak pojď, že je... pojď ven tady, už tam nechoďte. Jasně. Ne, se mi posouváš košty. Pojď tam granát pár nebo něco. Já se nehybu. Pojďte ven. Jako vizuálně to vypadá čistý, že tam nic není, ale jak říkám třeba bug nebo tak. Je pod zemí a můžu tím střílet. Tak jo, kluci, pojďte ven. Dostanu. Na sever. Jakmile budou nachystaní, vypadne to tam a tak tam nezapomeň hodit granát Z2, Z3. A tam když tak zdechne šuli nebo nezdechne, to je jedno. Jasně. A potom čekuj mapu. Jo. Potom odsaď na jeho východ. Máte novej Charlie Waypoint modrý, jo? Ta budova mezi 57. To je 1, 2, tady 300 metrů. Směr 140. To fakt on hýr. Tady ty dva baráky. Jo, vidíš ho? Ten modrý vypadnový. Jo, tady Charlie New Way, jasný, už to je. Jo. A Delta by měla být teďka na levo od vás a potom můžeme o tom a dál jít. Jo. Jo, tak tam pošli pár granátů na tu budovu, co mám tam zabila dva lidi, pak se stáhne odsaď a odbachneš to. Jasný. Konane. Hoď tam do toho baráku pár granátů. Ečko je Delta. A pak se vrátí. Delta slyšíš kusy tvojho položenou tým granátem. Tvoje pozice. Nebo se snažit. Ečko se nachází na 020034, no, bude se nacha. Přesouvat teďka na nový marker Čáří UVP, který bude západně od vás 200 metrů break. Jo. A jo, kašli na to. Rozumím, vidím, my už se nacházíme na Delta New VP a já stále pozadu za ním. Tak jo, Conan Taurus, jo, budete dva spolu. Dobrý, tak potřebuji, abyste tam byli celý družstvo, poněvadž Charlie už jenom o 4 lidi, takže potřebuji celou Deltu na tom vašem waypointu v palebné síle. Taurus půjde se mnou teda. Zajistit ten perimetr, zajistit jich na jeho východ. A jakmile to bude zajištěný a čistý, rozumím. Tak Charlie bude držet pozici a vy potom budete jako po té cestě směrem k ním na botu 57, udělám tam marko předběžnej. My jsme teď kde? Jenom mám rozumím, asi to chápu. Delta vyráží na rozumím, Delta New VP. A ty jdeme sem na ten, tam nějaký barák nebo zřícenina. Já vůbec tam tuším by to mělo být. 1.3.0, jasný. Jo, tamhle vizuál. By to mělo být asi ta ruina. Stačí. Nevím, jestli to je přesně ono, jako.
Asi jo. Jo, mělo by to být ono. Podle komposu. Tak vyrážíme. Tak jo, Šime, ty máš malej odpolovač nebo velkej? Krabici ten nebo velký, ten velký? Ten M152, fearing driving. Dobrý, tak pojď to, poleč na větší vzdálenost. Jo, já mrtvý. Šime, až půjdeme na konci tady tohoto pole, tak to odpališ. Tak jo, můžeš to cvaknout. Rozumím, mám zelenou, fire in the hole, over. Tak jo. HQ pro všechny, Charlie právě odpachuje tu nálož, kde měli míčí při zbraně, pokračujeme dál na svůj podkonec. Tyhle to... Děkuji za informace. Byl bej vtip, pokud tam fakt jajíčka pod podlahou. Takhle nám umřel, mám jo, navíc, že byl polovičně pod podlahou to jajíčko. Jasně. Zbytečná zátěž pravně. Asi jo. Až dojdeme, tak si můžeš odlehčit. Jasně. Nebo předat druhýmu se zeptat, jestli nepotřebuje. A nebo. Ty ruiny jsou po levé straně. Ale počkej, zadrž tady. Máme jít přesně na ten bod, nebo můžeme zůstat tady, pane? Ještě počkejte. Ten bod je východně od nás. Ano, ano. Talibanský kompany. 160. No, možná bude lepší, když se dostaneme tady na 140, tamhle jak je před nás na 140. Ten strom a ta budova. Hele, vidím další bedny. 1, 8, 3, vzdálenost 4, 6, 5. Leží tam nepřítel u toho. Jo, ty vole, pobíhají, střílí. Paloba povolená, 1, 8, 0. Jak je ten Ural? Na Ural, pojďte, zkus tam palbu. A ještě jeden tam běhá někde. Ubeden je dole. Ečko, já Delta. Ečko, slyší, posílej. Delta na Delta, New VP se nachází. Musíme rady se přesovat. Okidoki, pokud to máte zajištěné a čistý, tak se tam sami a nekrytí. Můžete pokračovat na Delta VP 3. S tím, že Charlie tady má přestřelku na svůj přesun, takže vás nemůže podpořit, takže obezřetně, jo. A na Delta VP3 to zasekněte a dívejte se, co se děje kolem, přepínám. Dobrý, jestli jste ready, Charlie, tak přesun tamhle na 140 na tu budovu, jo, double time. Jo, 1-4-0. Jdeme. Za chvíli tady začne pálit po nás. Hej, ještě zásek na 180, první budova, střílí na nás bude, ze dveří. Dole. Dobrý. Tak jo, jdeme, můžeme jít. 1-4-0. Jdeme. HQ, já Delta, přijem. HQ, posílej Delta, over. Naše pozice, dva bílí smouky, jsme pod náš čelem, ale viděl jsem to, jde to snad ze střelu, kde jdou naši, ale naši to nejsou. Negativní, naši se nachází na 023, 032, označíme pozici smoukem, plalte po všem, co vám se nezdá, přepíná. Pojď po cestě trochu na jeho východ. Hoď tady kousek od sebe smou někam, třeba na východ. Jasný. Vem si Švima, zkontrolujte ten barák. Fialový smouk. Fialový smouk. Out. Pak se vraťte.
Pozor, pozor, HQ pro Deltu, jo. Charlie se nachází na pozici Charlie New, označeno fialovým smokem. Jsou zástav tady už 4 hlídech, cokoliv máte kolem sebe, tak můžete pálit, čepinám. Rozumím, znělo to z dálky jako od nás 240, právě že to jde skrz jakoby tu Charlie, tak bacha, aby jsme šli nestříleli před sebe. Tak to byly kontakty, které tady Charlie mělo a to eliminovalo, tam oni měli vizuál na další kontakty, na další bednu a ty po ní stříleli, ale teďka už je to tady zadržený a čistý. Takže pokud se přesouváte na 220, tak my jsme v podstatě před váma na té křižovatce, break. Pokud je to jakákoliv palba z východu nebo z jeho východu, tak to mi nejde, přepínám. Break, break, stále pod nástřelem. Možná jeho východ. 260 od nás. Jeho východ jsou nějaký bílý kouře. Taky ne? Nebo někde tam, nebo pozadí bílý. Držte pozici, krejte. Jasně. O, oh, to bylo blízko mě? To je dokryto, ty vlez k tomu baráku. Musí být tady někde kolem nás. Zajistili jste pořádně ten barák? Jo, barák. Jo, ten byl čistý, čistý a dvě mrtvoly před vratama. To je metr krát metr. Jo. Teda jestli není taky pod podlahou. Ejčky pro Deltu, vyhod nějakej smoke na pozici, kde se nacházíte, over? Já ne. Tady hází smoke někdo? Píčo, tady někdo hodil, hoši, kdo hodil tohle smoke? Ne, já pane, kvůli Fairfire. A ten druhý taky na kopci. Vy věděli, že kouř přátelské jednotky? Dva si vyhodil, ne? Ano. Dobrý. Protože to se mi zdá podle zvuku, Delta a zároveň bílej do vzduchu. No jako ne, je mi jasný, že třeba jestli nejsou někde tady v těch křovích. A pak ještě tady je ten... ta zahrada. EHQ rozumím, mám vizuál na modrý smoke, jsme z EHQ, s Charlie jsou, jsme přesně 220 od vaší pozice na křižovatce u budovy, u malinké, která je zajištěná, je tady čistý, přepínám. Rozumím, dokonce Delta 2 na vás má vizuál, avšak my jsme pod nástřelem někde z 260, zatím jsme ležíme, nevíme odkud to jde, je to jako blízko, tak já nemusím 200 metrů. Nejsme schopni z toho identifikovat přesně odkaď to jde, ale z 260 přijem. To zoptikuju, vidíš. Rozumím. A pravým rohu jsou. Co tam máte? Dva tenky. Prejdu otyk, ale nevidím. Jo, už je vidím. Vidíš? Oh. 087. Yes. Vzdálenost 665. Jeden podvěz, druhý RPG. No možná bylo dobrý tady zajistit tamhle směrem na 160 si další. Taky úspěch. Jeden dostal. A druhý utíká pryč. S podvězem to dostal, ale RPGčka žije. Pojďte už, potáhni to tady ještě 50 metrů tamhle. Na tu zítku. Jasný. Opatrně. Tak jo, Conan, švíme. Ještě je Delta? Ječku příjem posiluje. Tak prý možná to jde někde okolo vás, nějaký zítky jsou prý kolem vás, že vás vidí Amon a že by tam mohl být ten šmej, tak bacha. No. Čekup by mluvil. Rozumím, každopádně kdybys to potáhl severo-západ a obešel takový zprava. Tam je to otevřený, ty vrátky. A dostal se na naši úroveň, tak si myslím, že bys to mohli projít třepinám. To je situace. Tak to můj podvěz, když jsi ještě nejistý stupal do objektu, který, na který nemáš vizuál. Kolik? 50 metrů, 100. To je ono. Tak. Může tam ležet, je správně, přesávat do objekty, na které nemáš vizuál. Počkej, ještě co tam zkusím opřít do ten barák. Dobrý. Delta, jak to vypadá? Budeme schopni se regrupovat? Jsme opravdu od sebe tak maximálně 150 metrů, přepínám. Hele, švíme. Hej,
Jaričku, já dostal aktuálně ten kontakt je eliminovaný, ovšem čekáme, jestli ještě náhodou někde se neschovává nějaký smrt, pomalu se zvedáme, uvidíme, co se bude dít. Jo, vidím jednoho. Co po nás bude štít? Tohle počkej, vidím jednoho, kurva. Dostal se na křivotku Charlie New, od tam má to stáhnout na jich, jak je ta budova označená zeleně a tam čekáme a potřebujeme vás k tomu, aby jsme mohli zajistit tady tu velkou oblast, poněvadž sami ve čtyřech to tady neudělají, přepínám. Rozumím, aktuálně náš počet je 6, přesouval jsme se podél cesty na Charlie New. Když tak, to tam netlačí, jo? Oni jsou za dvě minutky tady a bude nás tady víc, tak to tam netlačí sami dva. Švíme, Konané, zůstaňte u té brány, nechoďte dovnitř, přijem. Vidím naše friendly. Charlie byla, rozumím, Kree, over. Rozumím, čekáme na zbytek. Na zbytek družstva přijám. Na 45 na cestě. Jestli máš nějaký smlouv, tak ho tady hoď před nás 5 metrů na severovýchod, ať ví, že jsme tady, ať to ještě po nás nekropí. Podrej smlouv, vyhozím. Good. Víme, jestli máte granáty a nevíte, jestli to tam je čistý, tak nahažte přes zeď, příjem. Rozumím, granáty povolený, over. Hečku pro Deltu, Hečku pro Deltu Rally Group, na modrým smoku, přátelské jednotky, konec. Ty vole. To je. Dali to blokem, ty vole, ty šrapneli. Člověk by řekl, to je takový granát. Když mě zajímá, je to možný, ale Arma Physics je trošku divně udělaný. No, tak to je jasný, že Arma. Když můžou ajíčka přežít granát, když jim hodíš do budovy, tak je to... Jsme od modru smoku 50 metrů. Jo, no, když jim to hodíš pod nohy, tak přežijou. Dobrý, tak si můžeš přesunout všechny svoje lidi na tu, co jste chtěli zajistit ten objekt, jo, s tou bránou, jak máš víma. A celý objekt zajistit jenom, nebo čekat u brány? No, počkej u brány zatím. Ok, Taur si pojď. S váma. Yep. Tak, dívej. Tady hlavně před náma je ten objekt, tak tam ještě není tam nahodobý pocit. Tak jo, počkáme ještě na ostatní. Což už jste to vyčistil granátama. On na slepo jsme naházeli na ty traviny, kdyby tam byl zakampenec. Jinak to nemáme ještě zvizualizovaný. Bude hodně trapný, když to bude prázdný. Tak se hážou granáty do objektu, když na ně nemáš vizuál. Pročesávání budou, hodíš granát a pak to projedeš do budovy. Že nemůžeš vidět, jestli tam je někdo nebo není. No však to se ještě normální s těma granátama. I když uviděl jednoho nepřítele, tak zavolaj A10. Ale to tady bohužel nemáme. Měl je, kam ty zbytky granátů dopadaly. To musíme počkat, až to půjde vejsou ten styl toho granátu. Zlatý šak tak. Aspoň, že to dali tomu Ace. Jo. Ale fakt blbci, no, že to bysáci tyhle tam nedali, jak to bylo ve dvojici ty granáty. Ta síla. Jde to, že tady přepínej hod granát. Omylem vybere špatný. Jasně, jo. Slyším tě, příjem.
Jo, můžeš pokračovat. Já tady jsi. Tady do té budovy. Do toho objektu opatrně to vem tady po pravé straně a potom to zatoč doprava prostě a běž po pravé straně, oni budou po levé straně s tebou. Na tady ten barák. Jo, jo, tady do vrátu prostě doprava. Jasný. Šime? Ano? Jo, dělíme to na půl a my máme pravou stranu, pak zajistíme tady ten barák. Takže doprava, hned za zdi. Tak, tak, tu pravou jo. Stranu, nějak rojnici, jdeme. Ale trávo. Profo, profo, tady Delta dvojka, máme se s tebou asimilovat a podělit se o úspěchy. Ok, tak si vemte levou stranu. Levá strana objektu. Půjdem poprave. Rozumím. A pak Hutiku, ten barák, šijeme tam. Mucho, levá strana. A ono je pak ten levej barák s tím poschodím. Levý barák s poschodím. Tak jdeme, Hutiku. Rozdělíme si to na půl. Bude pěkně blbý si tady lešivíčka. Dolů. Tak jo, procházíme to jako v džungli, šijeme. Jako v džungli v 68. Tak počkejte, ty až tam protlačíme nějaký Vietnam. Tohle trába. Asi utrhnu pár lístků, jo. No čoj. Zapomeň. A jo, a jdeme rovně do baráku zajistit. Dobrý dole. Opatrné. No, ajčko, tak to ví. Čo, Taliban si schovaný, bičko. Zapoduje se jim, vole. Víš co, co se to tak zamrzává, dobrý? Tam... Taky se mi to laglo, no. Jo, dobrý. Ty vrata jste teda prolezli? Kurva. Musím udělat, že krásně bude. Jsi na balkóně? Krýtem. Tak ty tady byl dobře schovaný. Tak to jo. A nebo až se mi. Ty máš tady bedně odpálit. Ale jdou asi z jeho západu, jo, takže to pokryjte z té vesnice. Dívuju koráno. Delta 1, Delta 1, tady Delta 2, na 6 na 5. Jenom ten drup, no. No, musíš na to dát, hovor. Tak jo, vyjdu na živu. Tady jsou dveře, zavřeme. Ztratil se hodně krve. Přijeme, žiješ? Žiju, jsem tady na střeše. Jo, jo, těžko se tě zbavit. Kde je máš? Bacha, no, tam, no to asi pojď ze střechy pryč, to tady máš když tak okno, ale... Nevím, no. Zatím to tady držíme. Rozumím. Zajistí a pokryt. Říkáme ti, asi doplníme krev, protože jsem ztratil. A no, doplnit... Vidím furt barevně, takže... Granáty nebo smolky si můžete doplnit, jestli takhle. Hele, doplnili jsme vás za první tam vysení a za druhý jsem si říkal, že to bude vhodný. Jo, už slyším srdce. No, tady pozor, tady na 180, tam už kam není vidět. Jsem ti rád. A tam budou kontakty hodně. Já to uběhnu, já to uběhnu sama. Tak co, máš tam nějaký vizuál? Jo, raketomečník sešel z proti Šibunovi kompandu. U toho jeepa. 2-3-0. Dobře, dobře. Tak Chris, střílej co můžeš. Ty vole, dostal švimen, to dostal, medic. Ty pičo, přes sklo. Jo, žiješ, ty vole, já ti nakládám zrovna. Ty vole, to nebuď u toho skla, to byla hetka hned. Já nejsem a kdyby u toho skla, ty vole. Já jsem ti chtěl táhnout, ne jíst. Kubín? Ano. Medic. Ke mně. Nahoře. Hele, sklon, Taurus? Pojď ven. Na dvůr. Tady. Zkontroluj švimy. Pojď, pokryj tady. Krvácí mi hlava, dostal jsem hned kuspo za skla. Ty máš mozek? Já to nevím. Vyznesl 260. Kravlo mi pičo box, punk. Prvná. Zjistí směr. To šlo jde z budovy. 240 možná. Ještě potřebuju morfín. To nevím. To jde na nás, moc nevykukuj, jo. Ty vole, co čeho na nás vidí, ty vole. Oh,
Tady k tobě, když to mi od 20 je. Tady? OK, ale přitom musí být někde blízko a střídat, no, ne nahoru. Hoši, to je blízko, tyvo, to tady mám to nakoupil ve dveřách, tak takže... Řekni, když hlavně bude to je z budovy. Ne, ne, dobrý, jako pojď schopný, díky. Ale to musí být blízko a to je jediný teď, co... Proč si uhním? Jo, jo, už můžu. Jenom čeknu rychle. Jo, ta dvě zkoušky, aspoň nic větší. To máš soukromý medický. Stejně je to čas, možná bude potřeba drož, ale zatím dobrý. No, už mě začalo být srdce. Takže entropin, nebo jak to máš? Konám. Co by měl na samou zmizet, ne? Ok. V tu chvíli. Viděl někdo Jompe? Jompa? Tam někdo leží naproti. Dobrý. Ale nevím. Co jsi použil? Etropin nebo ten druhej? Etro. No to je Amon, to je Amon. Jo, tak neviděl jsem. Kurva, už to je tady někde, vole. HQ, já děko, já dvojka. Jaká dvojka, ty vole? Hele, Jompe je asi pohřišovaný a mrtvej. Čej, vole. Taky tak vypadá. Profo, mám pro tebe špatnou zprávu. Ano, nemusíš mi to říkat. Jo, kolik vás je, nebo kdo velí dvojce? My jsme 3 a 3, jo. Hele, tak já to oběhnu s týmem prostě kolem a ty, ty máš jakože družstvo nebo? Já mám družstvo, já mám deltu, jsme v 6 lidech. Jasný, Jacobe, když otevřeš mapu, tak tady ty 3, ta zástavba. Mhm. Jo, tak se tam zkus dostat, zajistit. Rozumím. Musíme tady toho, co střílí tady zblízka najít a eliminovat. Jo. Hele, zde nahlásí, že to je pak připravený k odpálení ty bedny. Jasný, ináč ta třetí bedna by měla být někde tady v tom městě dole byla, jak kdyby v baráku, v nějakém chlívě. Jsme to viděli z dálky. Snačka, Dendo, zatím vylezte z, jak jste přišli. Tak jo, pak můžeš tam se regroupneme u toho východu, jo? A Royce, jo, Kubin. Jo. Kontrolně to někdo splně na patře. Žiješ? Jdem, jak jsme přišli. Jo, tam nechoďte. Jo, tam je bez vizuálu. Nechoďte moc tady, tím hlavním vchodem nějak to střílí tady. Hele, počkáme, počkáme, co tady, jestli to kluci tam nám jdou a... Že to musí být blízko, ale zároveň to dobře vidí. Jo, profo. No? Profo, zkuste nějak ještě dohledat toho Jompa, kde je, on určitě se šel někam inteligentně podívat. Aha, a inteligentně zařval. Ale je pouřičovaný. To může být bezvědomý, to je pravda, jako, dokud to nemáš. Ty bedny jsou na 198. Jompa může být někde bezvědomý, potřebuje pomoc. Jasný, ale kam šel, kdo ho viděl naposledy? Co tamhle? Není někde tady na rohu. Jsi měl fousy, tak to bylo. Ty vole. Amon. Zkuste někdo prolíst tady tu zeleň, jestli tam někde naleží. Jeden člověk. Konane, prolez tu zeleň, jestli tady naleží Jomp. Mhm. No tyhle nikde nic. Nebude někde v trávách, v pampeliškách? No, napravo z té garáže tam se mi daleko chodit nechce, protože tam jsou i keře. A do té zeleně jsem poslal Konana a zatím to tam hledá. To je z budovy, hoši, stříž z budovy. Nůzenáč. Jo, podle zvuku někde. Nějak 2-2-0. A je tam nějaká ten budova. Právě mě dostal, když jsem byl v tým okně, podle zvuku. Já vím, já jsem tam taky koukal z toho okna, taky střelal po mně. No to bude hned tady za zdí, 2-0 no. Ta ty vole no. Ty pičo, proč tam chodí? On já vidí přesně? Ty pičo. Co? Zkus tam rychle proběhnout a zkontrolovat ho. Hodinky smoke. Ičku, respektive profo, já Delta 2. Slyším tě, příjem.
Takže jednoznačně to je jeden z těch baráků, který není zajištěný, respektive i ten, z kterého jde ta tečka, ve kterém je ta tečka. No, to nevím, to je se, kdyby jsi našel směru, to je nějak jihozápad, příjem. Jsou mrtví na tvrdo. No, to sedí, já si myslím, že to je ten barák, který je zaznačený zelenou tečkou a je tam 55. To je ten střelec, který je vevnitř, který je takovej dutej. A pak jsme byli pod nástřelem ze západu z dálky, takových 300-400 metrů, ale bylo to rapid fire, takže jsme museli zmizet. Rozumím, ale tě, jak říkám, ten kontakt, co tady střílili blízko, co jsme teď přišli od Tauruse, tak to šlo nějak z jeho západu, z našeho směru 2-3-0 a z tečky to by nemohlo přijet. To je on z té budovy, tam nechoď. Nevím, my to obcházíme tentokrát z druhé strany. Tak půjdem, hoď tam podvěz, vole, někde z okna. Já vím, ale tak budov. Mi řekni kam, protože to... Naslepo do té budovy, když ho nevidíš, tak někam. No dobře, ale v tom směru tam jako... Jakou myslíš budovu, protože v tom směru žádná budova blízko není. Jediné, co jsou blízko, jsou tady ty a před tím jeepem, jak jestli víš, se zdívá z okna, byl tam jeep. Tak tam byla budova, jak blíž k tobě, tak on bude splývat za keřama. Někde. Ty vole, to je situace zase. Kdy se odpálí ty nálože? No ty vole, vidíš. Ještě to odpálit. Ničo, ty to dostaneš jmen. Já, tak počkej, mi teda ukážu, kde, no. Nechodám, nechodám. Ještě tam je SPGčko, to byla raketa, ale dobrý. Ne, tak tam za těma stromama, kdyby náhodou byl, víš, já nemám vizuál, ale je tam střech. Vidíš? Jo, ten rytmus. Jo, bacha, bacha, jdou po tobě. Možná bych... Lítá to. Tak to lítá skrze tělo. Ne. On nás ví, vole, to je nějaké neke. Tak počítej ty vole náboje, až to je přebije, tak. Dole nikdo není pod. A profa, zvědavec, dostal profa. Ty vole, profo, stáhni se, ty jsi to dostal. No, já jsem byl furt na tom místě. Ale neviděl jsem ho vůbec. Ale hlava krvácí, jim střelné poranění, co si mám dát? Nevím, elastika. Takže on splývá z pozadí. No bacha, tam ty vole moc nechvěte, to... Střílel do toho spodního okna za keřem. Viděl jsem keř, tak přes ten keř do toho okna. Tak tam vlítnem z pravé strany, přes ty keře. Tak vydrž. Pičo, já jdu dolů, hoši, to nemá. Pojď profo dolů, vezmu to zprava normálně. Ale co musím dovázat? Přes ty... Dobrý. Konane, nechceš mi dát jeden zásobník? Vem si. Z baglu nemáš, takže musíš dát přes Jisovský. Nebo na zem. Buď přes Jisovský, nebo na zem. Jo, děkuju. Jo. Nevím, v jakém soustavu. Tady za tebou nějaký batoh. Jo, to jsem zahodil já, zbytečný kill a byl prázdnej. Víš? Tak jo, jdeme. A jinak, dají se nějak roztrhat ty kulometní náboje? Ne. Dobrý, jdem zprava.
Dobře, ale tady když vyběhneš z garáže, tak tě dostane. Ne, tady obchvatem zprava za tou zdí úplně z kompoundu. No však to dojde stejně, jak kdyby k té garáži, když se koukneš na mapu. Ale jak chceš teda, tak jdem. To už jsme poslední tři a už je půlnoc, víš že? Zítra stáváme do práce. Co myslíš, že chci ty? HQ, já... No nevím, ty jsi na vysílač, máš na vysílač. Už hlásí. Slyším tě, příjem. Nacházíme se vpravo, máme jednoho raněného, jednu ztrátu, teda respektive jednoho postrádáme, potřebujeme medika k pravému rohu budovy. Rozumím, nicméně negativní medik, mrtev, příjem. Jo, tady jsou naši zprava. Tady máš, zprava naši. Já nevím, já jsem tyhle šel do toho okna nahoře a dostal jsem hlavu, takže... Musí být mimo. No já jsem tady taky vylezl, střílím po 200 a hele, Delta 2 šla někde na 260, ztratili během toho přesunu z dendu velitele. Máme se po něm podívat, no a já musím být, musím stát. A jestli je tam ta náuk, jak jste říkali, tak to můžete odpálit. Hele, někdo střílí po 200, ať zastaví palbu. No nevím, my jsme přece už jenom tady tři, takže... Charlie je tříčlená, ano pane. Od nás by nikdo snad ty pověsy ani z nás neměl střílet, protože všichni jsou tady u mě. Uděláte krycí palbu a my se budeme zprava křídlo. Ty vole, my tam nevystrčíme noze, já jsem teďka dával 4 pověsy, vole, dostal jsem to. Nebudu riskovat. Tak zpěl potom z dendu někde krvá. Směna směru, ne? Tak půjdeme zleva teda, no. To, tam už jsme taky byli, tam jsme byli taky pod nástřelem, jako to chce větším obloukem, to takhle krátkým obloukem nepůjde. My jsme byli jak tady vpravo, tak vlevo, taky to samý úplně, za, prostě šachmat. Tak větší říkat, ale flanking, ale oni už se nestáhnou to. Large flank, velký oblouk. Ale ty tebe nechám to na tobě, jak prostě... Hele, je ta takhle, bedna, já mám dva muže tam, jsem raněnej, nemůžu nic dělat. Jo, jestli to můžete obejít velkým obloukem zprava, teď se tam nějak fajtěj, takže snad to dopadne, jak ale jako ne. Jak to nemůžeš nic dělat? No, muším srdce, jakmile se rozběhnu, tak zase se rozkrvácím. To se bude ten Adrian. Ale nerozkrvácíš. Entro, ten Android. V mapě je marker bedna, tam by to někde mělo být, tam ta třetí. Šivíme, pojďme. OK, Charlie, obchod zprava za velitelem. Co to by bylo, aby to nešlo? To půjde, to chce, aby někdo upoutal pozornost na sebe a zbytek flanking, normálně. Vy se zkusíme, Šime, otevřít mapu. Ano, mapa. Tady ten barák. Jo, nějak tady tímto, aby jsme prostě byli kryti. Takže teď na západ? Teď na východ. Na východ. Jo, východ, ne západ, sorry. Jo, takže jo. Tady zpátky nějak prostě, aby jsme nebyli vidět ze spoda. Jo, obchvatem. Tady Charlie pro Deltu, bereme to víc obchvatu na východ. Příjem. Talibanský vole, pričo, koupaný vole. Ty vole, to ještě palpa zleva, ne? Ty vole, střílej po nás. Já už nemůžu. Lehám. Ty vole, dostal, Conan to dostal. Pod palbou z jižní strany, lehni si. Tady z jižní strany, odlitávaj hilzny. Hoď smoke a prověříme. Se musím vydýchat. Normálně hoď kous, já už nemám, já jsem předtím vyjázel. Musím prověřit. To šlo z jihu. No, počkej na to kouří ty vole nás na jich. Musíš ještě blíž sem, tady není zítka. Já nemůžu stáhnout, je daleko. Tak,
No. Mohl to zase kouřit na jich. A bez pulzu. Je na tvrdo. Dostal. Tomu vlastně... Ty vole, jsem dostal. No však bez... Musíme měnit pozici. Co do nohy jsem dostal? Asi si jistý, že to je z jihu, není to třeba ze severu, my jsme obklíčení. Jsem viděl ty prasírky. To možná bude, když se podíváš tam u těch teček, tak... Zase. Střílej, já nevidím. Charlie a Delta. No, do ruky jsem to dostal. Jestli z východu nebo... No, slyším tě, zkoušíme to jít na východ, ale je to k ničemu, ztratili jsme jednoho, jsme pod palbou, příjem. Ty vole, pod palbou, no. Double time, dej mi aktuální pozici, my jsme toho zpráva, co byl, tak jsme ho eliminovali, příjem. Rozumím, jsme jak kdyby v zatáčce na kotě 61, souřadice 024, 030, jsme pod palbou jak z jihozápadu, tak z severovýchodu, příjem. Tak se stáhněte. Ještě ruka. Dáváš to? Ruku máš z druhé strany, to já nevidím, musíš z druhé strany. Jo, máš to, nohu. To neděláš přes to menu. Dobrý, to už je dobrý. Ne, nedělám, to by bylo ulehčování, já potřebuji vidět vždycky každou stranu. To mám ASovský dělat, ne tam přes to. No však přes to, to je jedno. Tak stahujem se, jo. Západ. Tak jsme přišli, ty vole. Ještě krvácím do toho. A dostal jsem to. Tady Charlie, prodal, slyšíš mě? Příjem. Charlie, prodal, tu, slyšíš mě? Příjem. Sorry, byl jsem raněn napřímo. Rozumím, stahujeme se z té pozice. Všichni dole, zůstal jsem sám.
Plazím se zpátky, příjem. Rozumím, hodně štěstí, vidíš naše zelené tečky, nacházíme se postupně za ještěm baráky. Rozumím, poté asi půjdu potřebovat, i když to možná vezmu po cestě obvazy, jsem zraněn a nemám věci příjem. Rozumím, bohužel ti nemůžem pomoct, já jsem na tom podobně, teďkon kluci však dojištějí dál a jsme taky bez medika, takže tak. Rozumím, zkusím sehnat medický baťov, aspoň příjem. Další bednu. Na profu, přijem. Ale proč zadrenalin? Slyším tě, přijem. Jdeme k tobě někde směrem. Profu, já děkuju. Naplnit výpušní, přijem. A vydrž. Slyším tě, přijem. A tvoje pozice, kluci by měli být zároveň naladěný na jedničce, jdou do té budovy, kde máme naplněné nálože, tak by tě mohli potkat a pomoct. Rozumím, já jsem si už pobral medický baťoh, vylečený jsem a momentálně se nacházím v západní zelená tečka v garáži na kopci příjem. Blízko raketa s otazníkem? Negativní u té zahrady, žlutý Ural, příjem. A co pak já vím, kde je žlutý Ural, dej nějakou souřenici. Už jsem tady, kluci, dobrý, příjem. Máš ten odpalovač, co ty? Odpalovač by byl? Tak už to pošechl. Kde je ta bomba, nebo kdo? Co já vím, asi bych nenašel. Profesor, já Jacob, udej svoji souřenici, nebo grid, nebo něco. Souřadnice 022030 zelená tečka. Konec té cesty, příjem. Rozumím. Někde je v baráku, ne? Já nevím, já jsem to nenašel. Dobrý, ne? Nebo... Jo, tady. Hir. Jo, tohle. No, vidíte.
To jasně, vidíme, už jsme u toho. Máme ten odpal třeba před mým ksichtem. Jo, hledáme ty výbušiny spíš. Tak výbušiny vidíš, no? Rozumím, jdeme na to. Profan, máme to odsmažit tohle? No to určitě. Počkej, nevím, tam něco použitelného? Ne. No? Já mám takový pocit, že asi... Já mám pocit, že asi na to nemám dostatečnou kvalifikaci. Jako já taky asi, no. No teda. Já mám sice odpalovač, ale ani na čas to nemůžu dát. Nebo jestli to není pod tou bednou. Žádný výbušní není odpalovač. No, já můžu kliknout. Fara mi píše, nebo takhle. Přišel jsem, že by to možná šlo i rozstřelit. Co jde na to? RPGčkem? No, Fara říká, že by to šlo rozstřelit, jakože střeší střed do té bomby. Tak už to bochne přede mnou, ne? No, určitě do toho nebude sjet ze 2 metrů, ale... Jo, takhle do beden stačí přistřelit. Chodí u nás 50 metrů kontakty. Jasně, rozumím, kouknu na to. Už je vy, když půjdete pryč a do toho střelit, nebo na to možná... Ono se to které možná... Tak pojďte tady z vrchu, by to možná šlo. Počkej, profon, oni se tam nestřílejí, on to rozstřílí. Kdo to? Oni z trojku. Oh, dobrý. Jo. Profesore, já díko. Dobrý, tak jdeme za něma, veďte. Počkej, bych tu bombu. Slyším tě, příjem. Všichni se naleďte na malou dvojku a potřebuji vědět, jak to s váma je, jak vám to jde s těma výbušninama. Tu bombu furt nemůžu vzít, prosím. Mám dotřelit jeden zbytek? Výbušnina nejde nějakým způsobem odpalit technickým rýšně. Chceš bombu? Už jdem za váma, přijem. Dobrý, tak už můžeme. Rozumím, až přeladíte na dvojku, tak se zahlaš. Dobrý. Půjdu na tu bombu ještě jednou. Mhm. Check, malá dvě, Charlie, přijem. Nope. Super, tak to už uděláme, jo. Charlie se skládá Kubin Royce, Veli Profa, Delta, Jacob Hood a Mucha. Dobrý, no tak jste pod Charlie. Krása. Pode mnou, krása si myslím. Veďte mě za Jacobem, nebo... Jdem tě za Jacobem. Ne, přímo za ním, ale prostě... Rozhodně za Jacobem, jdeme. Ne to chudáka. No. Tamhle před náma, jdeme. Pacha, ten východ, že teda... Jo, východ, rozumím, zastřelit. Ale počkej. Ty další bedny by měl nabít tam, jak je ten Ural modrej nalevo. Jo. Mhm. No tak každopádně to nějak ale neodpálíme, že jo, když... Já to nejsem dostatečně kvalifikován. Ne, ona se nějak asi jenom zasekla, že nešla interakce na to. Ok. To bylo něco podobného na Černorusí s tím mostem. Jo. Si to dal na most a pak si ještě nemohl nic dělat. Ale pod mostem to šlo, ne? Jo, pod mostem jo, protože je to se nějak konflikt prostě ty objekty. Stří na nás se zadu. Stří na zadu, ne? Double do prdele, tvoj. No, double ten nemůžu. Lehnu. Nejmu. Dobrý. Vždycky musím po bradech.
Dobrý, pojďte zprava. Zprava. Jo, jo, vyřešili jsme to. Máte nálož? Tam ne, právě. No. Tady máme víc. Tak bum. OK, umřel. O, hezky. To bylo dobrý. Kusy skoro, že jste to neviděli. No krásný, krásný. Počkej, toho Charlie, běžte sundovat ty bedny. Jsou... Okay.